Oba dva zápasy s Baníkem Ostrava dělí 3 volné dny, které Sparťané pochopitelně využijí k přípravě na nedělní ligový zápas. Věnovat se budou jak tréninku, tak regeneraci, aby byli připraveni proti ostravskému týmu předvést výkon lepší než v nepovedeném pohárovém osmifinále. Musíme zregenerovat, protože máme v nohách 120 minut, když ten kádr je široký, takže máme šanci to protočit a zlepšit všechno, hlavně výsledek. No, že chtěli jsme v poháru dál, se nepovedlo, je to komplikace navíc s Ostravou, ale máme teď ligový zápas, takže navíc doma, takže máme jim co vracet. Tak regenerace bude hrozně důležitá, protože vlastně včera odehráli kluci 120 minut a nakonec jsme ten zápas nezvládli, takže určitě se regeneruje daleko líp, když se ten zápas zvládne, ale říkám, jsou to profici, všude jinde se hrajou 3 zápasy za týden, dá se říct pravidelně, buď Liga mistrů nebo v Anglii, takže já myslím, že vždycky je lepší samozřejmě hrát než trénovat, ale unavení samozřejmě budou, ale dneska nebo zítra ještě to bude těžký pro ně, ale myslím si, že v sobotu už by měli být zpátky a v neděli by to mělo gradovat. Alespoň trochu může Sparťany těšit zlepšená střelecká forma. V posledních 2 soutěžních utkáních totiž vstřelili soupeřům 5 branek a na Davidu Lafatovi už střelecká odpovědnost neleží tolik, jako tomu bylo v úvodu soutěže. A myslím si, že se to zlepšuje od zápasu od zápasu. Sice na tom hřišti to nejde úplně ještě zase tak vidět, ale pracujeme na tom. No tak já si myslím, že to je jedině dobře, že se Pepa chytil střelecky, potvrdil to i včera. Škoda, že těch gólů nedal víc, ale myslím si, že to není o mě ani o Pepovi, ale je to o celém týmu a ty góly jsme doteďka nedávali s nějakou lehkostí. Je třeba na to navázat a pořád to zlepšovat, že bez gólu těžko můžeme vyhrávat. Jak jsem říkal, zlepšuje se to. Teď jsme dali v Jablonci, jsme dali 3 góly. Chtěli jsme teď na to navázat, dali jsme 2 góly, ale prostě pořád v tom musíme pokračovat. Ty výkony nejsou takový, jak bychom si představovali. A doufáme, že teď to potvrdíme. Sparta v lize Baník Ostrava na Letné přivítá v neděli od 18 hodin. Vstupenky jsou v prodeji na Ticketportálu a k dispozici pochopitelně budou i před výkopem na pokladnách stadionu.